HiZ Life a vy za malou chvíli uvidíte, jak jsem do hry přidal Sugar Danny, Kazmu a vytvořil celý příběh s Checkloudem. Asi tak před 5 měsíci HiZ reagoval na jedno mé video. Kámo, já teďka potřebuji legit detox od Kazmy. Bohužel video nedokoukal, radši se šel dívat na Sugar Danny. Tak jsem se rozhodl, že pro něj vytvořím celou hru. A doufám, že pokud se na toto video bude dívat, tak ho nevypadá. Nereálně, co víc pro to mám udělat? Celá hra HiZeta. Celá hra. Založil jsem 3D projekt a začal jsem HiZetovým studiem. Máme tu celou jeho PC sestavu, Steam Deck, osvětlení, vitrínky a Venoma. Doslova z toho Venoma bych mohl udělat boss fight a já to mám prostě odhozený jen tak na skříni jako model. Nikoho nezajímáš, Venome. HiZet v jeho počátku kariéry začal jako Checkloudův moderátor. Jelikož oba dva vysílají jasné signály o tom, že se zrovna nemají moc lásce, měli bychom oprášit jejich vztahy. Ahoj, tady Žalud. Využil jsem totiž AI hlasu a vytvořil unikátní příběh naší hry. Jo, je to stránka Kids AI, tam nahráte audio na trénink toho hlasového modelu a pak můžete mluvit jako HiZ. A poté se hlasová umělá inteligence spikne proti lidstvu a všechny nás zničí. Scénář dialogu jsem původně taky chtěl udělat přes AI, ale vyšly z toho fakt dost divné věci. Takže zpátky na stromy a jdem ho napsat sami. Už udál, HiZete? No nazdar Petře, co tu chceš? No, uvědomil jsem si, že AI, která zničí lidstvo, není tak dokonalá a pozornost lidí je na bodu mrazu. Proto jsem tam dodal titulky, které jsou tak trošinku interaktivní. Moc se omluvuju, HiZete. Napadl mě nápad na super content. Začneme společně šikanovat ty malé diska, který žerou to nuty. Ano, vidíte správně. V mé hře můžete rozhodnout o tom, co řeknete. No úplně jako za Knihaš trojka. To není. Protože je úplně jedno, co vyberete. Avšak jde o to, že je to prostě cool. A dalo mi to o dost víc práce. A to jen proto, abyste mohli kliknout na tlačítko, na kterém je doslova napsáno XD. Petře, nevadí ti, když z toho budu dělat i streamy jako Novby, kde budu reagovat na to, jak spolu šikanujeme děti? Tak to si asi nerozumíme. Já ti zakazuju, aby si na mě točil reakce. Ale nebojte, stejně jako v Mafii trojce, střelu do hlavy zkrátka přežijete, vezmete zbraň a jdete za pomstou. Pardon, nespoileroval jsem se, že příběh 20-hodinový hry za 5 sekund, omlouvám se. A proto se vydává pryč ze svého studia a zjišťuje, že jeho sousedství tvoří jedna Sugar Danny a 4 Shopaholic Adele. Neptejte se, prosím. A jelikož si vážím svých mozkových buněk, tak nechám tento level vytvořit Ferdou z eSports týmu Ferda.eu, který krom svých úspěchů v eSports světě umí ty hry i vytvořit. Naučil se to díky tvorbě cheatů do her. Proto ty úspěchy. Ale já to dělat nechci. Pracuj! Teďka máme konečně čas na ty důležité věci. Přichází ještě z pekel. Nenechte se očipovat. Reptiliáni z odvrácené strany měsíce vylétají ze své lodi a mají spoustu. Je, ty už to máš? Děkuju ti. Takže můžeme vidět místnost, šílený obrazy a to je vlastně všechno. Sugar Danny má 2000 životů. Do toho na vás letí Shopaholic Adels a vy musíte rychle zareagovat. Všechny porazit a pak jít dál vstříc své pomstě. Ale pozor, cestě vám stojí Kazma. Využil jsem obrázek z mé předchozí hry Kazma Jump. Jinými slovy, tento 2D Kazma teď konečně nabral svou podobu ve 3D. Kazma má své trojúhelníkové pomocníky, kteří ho brání. Je jich fakt hodně a jsou celkem protivní. Jo a btw, když zemřete, tak jdete zpátky na start. Vyřiďte si to s Ferdou, ten to tak udělal. Co? To já ne, to... Každému jsem nastavil rychlost, někomu větší a někomu menší. Přidal jsem nějaký obrazy a pak jsem dal nějaký obrázek na stěny. Hádejte, co to je? Ano, správně, je to Windows XP tapeta. Ale proč ty jdi? Protože chci. Potom jsem přidal Kazmův trezor. Je tam nějaký cache a je to fakt nařáchlý. Má to nádhernou animaci a osvětlení. Kazma Kazmič má 3500 životů, takže zase o něco víc. A váš cíl v této úrovni je dostat se k trezoru. Poté do něj budete muset zadat kód. A protože je moje hra věrná simulace reality, tak ten správný kód je opravdový kód, který jste do toho trezoru měli zadat. A jelikož chápu, že ho asi nemáte doma v obejváku zarámovaný přímo nad televizí, tak ho doporučuji vygooglit. Není to zase tak těžký. Po správném zadání vás to spawne do finálního levelu. Ahoj čeky, vytvořil jsem 16 dveří. Připomnělo mi to Bigger hru, kde jste chodili dveřma a ten princip je obecně dost podobný. Z těch 16 dveří jsou pouze jedny správné. Když vejdete do jakýkoliv špatných dveří, tak prohráváte. Do toho vás nahání Checkloud a snaží se vás zničit. Má 8000 životů, takže glu. Ale abyste u toho nerozmlátili klávesnici, tak se respawnete přímo v tomto posledním levelu. Ale tejdy, to je strašně easy. Máš pravdu, pokud vás zabije Checkloud, tak jdete zase na start. Celkem zajímavá mechanika. No a tejdy, co je v těch správných dveřích? Dobrá otázka. U
ukrývá se tam Hajzetova tajná místnost, kterou tam narychlo vytvořil Ferda. Já to tvořit vůbec nechci. Jde o to, že do této Inside Hajzet místnosti můžete jenom vy. A checkout ne. Checky má totiž dostatečné množství životů a rychlost na to, že ho jinak nejste schopni zabít. Takže ho budete muset rozstřílet skrz dveře, do kterých se bude snažit vstoupit. Pokud se vám to podaří, tak se vám odemknou tyto rare vrátka a můžete se podívat na celou mapu hezky ze zhora. Jo, v tomhle jste celou dobu hráli. Hezka, že? Pak se vám začnou přehrávat titulky. Dejdy, přidal bys je taky do titulku, prosím, udělal jsem velkou část hry za tebe. Ne, přidám tam jenom sebe. Dej mi prosím odběr. Naschledanou.